počtu obratů nebo vytahování obratů, spíše jsem to pochopil tak, že tím, že se to dá na to mladé těličko té dívky, tak v podstatě dochází k deformaci klíčních kostí a v podstatě celý hrudník spadne dolů. Jo? Takže vlastně to tlačí na ta ramena, plus do toho samozřejmě to mají pod krkem, takže vizuálně to ten krk hodně protahuje. A ta paní, ona sama tvrdila, že v podstatě lituje, že si to sundala. A ona říká, že od té doby má ten život úplně jako strašný. Ona bohužel si to sundala a prodala, protože si to nemohla znova nějakým způsobem nadat. Opravdu ten krk vizuálně měla uší, měla ho další a říkala, že si to sundala, okamžitě odlela a teď v podstatě už 2 roky ona se nemůže předklonit, jo, protože nemá vyvinuté svalstvo a tak dále. Jakmile se předklonila, tak zase odlela. Trpí neustále migrénama a tak dále. Co je třeba zajímavé, tak tady tyhle ty ženy se nikdy nenapijou takhle, protože se nemůžou zaklonit, takže oni musí celý život být brčkem. Zároveň, když si jdou lehnout, tak spí na zádech a samozřejmě ta obruč musí mít nějakou rezervu na to, když by jim trochu natek krk, takže oni když si lehnou, tak ta obruč jim vlastně takhle tlačí na ten krk a nemůžou dýchat. Tak právě proto při tom spaní musí mít speciální stoličku pod tou obručí, aby jim to nadlehčovalo a aby mohli dýchat. Je to neuvěřitelné trýznění, samozřejmě už se to neděje. Pokud to někde vidíte, tak to jsou to staré dámy, které to mají ještě z té minulosti, a pak když vidíte mladou dívku, tak tato má odepínací. To prostě paní dívky už tam nemají, dělají to pro fotografie, samozřejmě pochází, co je důležité říci, pocházejí právě tady z této části toho, no to není přímo zlatý trojúhelník, ale trošičku jižně, ale pochází z Barmy a ty, co třeba jste viděli někde v Laosu nebo v Thajsku, tady v těchto zemích, tak to jsou všechno utečenci z Barmy, kteří tam utekli buď to díky tomu násilnému režimu, anebo právě díky turistům, kvůli těm fotografiím. Takže co se týká tady toho etnického cestování, stále je na co koukat, je to až absurdní, co se napříč celým světem děje. Samozřejmě asi nejdivnější věc, která je, tak jsou talíře rusínský dívek ve spodní vrtu. Ono tady s tím ještě, už jenom v rychlosti a končím, bohužel souvisí asi ta nejhorší záležitost, která je napříč ženským světem, a to je ženská obřízka. Já jsem o tom kdysi dávno měl nějaké solo přednášky a ono to v podstatě souvisí s tím samým, je to ten princip je stejný, jenom absolutně šílený číslo na světě je 120 milionů obřezaných žen a každý den jich přibude 6 tisíc ještě v 21. století. Proč se to dělo, tak proč se to děje stále ještě, tak je to v podstatě ten samý princip jako vytahování krku a tak dále. Samozřejmě nechci vůbec srovnávat to, co ta žena musí prožít, ale je to prostě díky postavení té ženy. V podstatě, když jsme se bavili s lidmi třeba z Keni, z kmene Luo, což je většinový kmen, který tam je, jsou to oproti těmto lidem, když to řeknu trochu hůzně, jsou naprosto jako civilizovaní, ale tu obřízku stále dělají, prostě nejsou schopni to ze sebe dostat, v podstatě se nikomu ještě nepodařilo přesvědčit, aby ta ženská obřízka se nedělala. A oni ten důvod považují tak, že ta dívka, která není obřezená, tak je špinavá, tak je nedospělá a nikdy se nevdá. A v podstatě říkala, vy si nedokážete, já samozřejmě obřezená jsem, mám dceru, který je 10, 9, většinou se to děje právě zase před první menstruací, a vy si nedokážete představit, co by znamenalo, kdybych já ji nenechala obřezat. Prostě by zostudila celou tu vesnici, v podstatě celý ten klán, celou rodinu, takže tam ten tlak tady na tu obřízku je stále. A je to podobná záležitost jako tyhle ty modifikace, které vidíme. Převážně u těch žen, u těch mužů tyhle věci jsou spíše takové, aby ukázaly opravdu nějakou tu svoji chrabrost, bohatství a tak dále. Takže všechny ty tetování jsou spíše občanky na kůži, tomu říkám, podle toho poznáte sociální postavení toho člověka, ale u těch žen bohužel to takhle je. A je to věc, která se nedaří zastavit. Leila Abbasová o tom třeba psala články a tak dále. Je to velice těžké téma. Ale je, překvapuje mě to číslo a zůstající číslo. Tak 21. století se stále děje ještě tohle. Teď jsem se dostal úplně nikam jinam, já už vás nebudu trápit. V každém případě, jestli máte nějaké dotazy ohledně Nagalandu nebo něčeho, můžete se ptát. Já tady ještě chvilku budu, tak můžete ještě, když tak přijít, když budete chtít nějaký blížší informace, kdybyste se tam chtěli vydat, tak je to takové složitější, ale dá se. A určitě to stojí za to, pokud vás kmeny zajímají, je to jedno z nejlepších míst.
Tak máte nějaký dotaz? Já se teda napiju mezi tím. Tady je mimochodem jedno z nejhorších pití, co jsem vypil. Jablečný něco. To byl jenom poznatek. Já bych se zeptal, mě by zajímalo, když jste jezdili jako s tím vesnice do vesnice, tak jestli jste tam měli nějakého místního guida, se kterým jste potřeba někomu, kdo s ním bude mluvit, tak jestli se vám třeba nestalo to, že do té další vesnice prostě nechtěl, kvůli tomu, že třeba před nějakým 20, 30 nebo 50 lety ještě ta vesnice, do které jste chtěli jet, tak že si mezi sebou řezali hlavy a že prostě říkal, tam já nejedu, tam je to prostě pro mě nebezpečné. Ne, to už se tam neděje, protože takhle, kdyby nás guidovali nebo průvodcovali nebo překládali ty stařešinové, tak to tak bude. Oni opravdu do té druhé vesnice nepůjdou, protože tam vidějí toho svého oponenta stejně starého, takže to byl jejich dávný nepřátel z minulosti, tak to by určitě takhle bylo, ale tam je opravdu, tam se to takhle seklo a ta kultura je najednou úplně jiná. Ty prostě mladí mají dresy fotbalových klubů, všichni tam mají Chelsea, Manchester, volej to opiju a vůbec se ta minulost nezajímá a v podstatě jediný, co tam, to je tam trošičku takový, jediný, kdo tam jakoby opravdu pracoval, něco dělal, tak byly ty ženy, byly ty mladé ženy, starší ženy, tady po těch starých pánech samozřejmě už nikdo nemůže moc cítit nějakou jako aktivitu, ale ty mladí chlapy, to bylo prostě otřesný, nebo všude v každý tý chýši, prostě tam se nedalo ani jako projít, takže jediný, když tam někdo byl trochu schopný, tak se dostal dolů, tam se naučil anglicky a pak se vrátil nahoru a dejme tomu tam nějakým způsobem průvodcuje ty turisty, kterých je tam ale opravdu pramálo. Ale nestalo se nám, že by nechtěli jet do druhé vesnice, ty mladí už to prostě takhle nevnímají, to je jejich minulost a už je to uzavřeno v žádném případě. V současné době už tam nikomu tady takovéhle násilí nehrozí. Já se ještě zeptám, když v té vesnici měli, každá ta vesnice má svoje ty obětní zvířata. Jo. Oni ty vesnice jsou od sebe docela vzdálené právě z té minulosti, že většinou to byly na protilehlých svazích nebo takhle, že oni na sebe jakoby viděli, ale samozřejmě měli tam teritoria, které si pevně hlídali a zase vstoupit nebo nedej bože ulovit toho cizího véla znamenala zase otevřená válka, otevřený konflikt, takže minimálně to takhle bylo. Teďkom, jak říkám, teďkom je to tam absolutně umírněné. Dokážu si představit, že prostě už mají sdílená ta stáda a že v podstatě už to využívají jenom na ty staré, dávné rituály, které zaniknou tady s těmi muži. Na ten dotaz? No? Ne, mladá generace je konstruktivní, schopná, tak ty se odstěhovaly. Ono samozřejmě tam není žádná práce, tam jakoby možnost dílku je absolutně nulová, akorát z toho velice slabého turistického dílku já nedokážu odhadnout, kolik tam ročně jako jede, ale jestli to může být několik set, se to určitě nebude, tak ti schopní, ti perspektivní, kteří opravdu chtějí v životě něco dokázat, tak jediná jejich možnost je odtamtud odejít, protože tam ty možnosti prostě nejsou. A je pravda, že řada těch mladých opravdu odešla, potom, když už jsou dále, dostanou se do školy, naučí se anglicky a řada z nich normálně funguje ve velkých indických městech, popřípadě barmských městech, takže jo, záleží na každém, ale tam teda ty mladíky, kterými jsme tam potkali, tak to byl zážitek. Oni nás ani, oni podle mě ani nevěděli, že jsme tam byli. Ale má to svoji atmosféru, no, to zas má. Jsou, ale nevím, dávaj si, protože to vypadá opravdu jako příšerně. To už o něco líp vypadá, že to vydají ty mursijský ženy, to jim vysí akorát ten pisk, jako ten spodní rec směrem dolů, vypadá to taky jako zajímavé. Oni ještě ke všemu předtím, jestli tam dají ten talíř, tak si musí vyrazit spodní čtyři zuby, takže nemají ty čtyři zuby, to je z toho důvodu, aby ten talíř jim tam držel. No a tady, když se vydají, tak jim vidíte až nevím kam. No, nevydávají si to. To je pro ně jakoby v podstatě velká ostuda, jo. To je takový zdobný šperk. A no, podle mě si to jednou sundali, koukli se do zrcadla nebo do čeho a už to nesundali, to vypadá fakt hrozně. Mladé dívky už to nemají. No.
Jo. Tam záleželo, ke komu jste šli. Samozřejmě předtím byla jakoby důležitá komunikace se všema v té vesnici a my jsme zjišťovali, protože tam oni tím, že oni v podstatě nevylízejí. To jsou opravdu chlapy, jaký solitéři, kteří prostě žijou si v těch svých chýškách nebo občas se jdou teda projít do toho Mouronku, což je zase uzavřená místnost, kde jsou a kde debatují o té své minulosti. Vím, že my jsme navštívili v té Lumpích asi 6. A u dvou chtěli peníze, což byly jakoby úplně minimální, a u těch dalších, tak tam jsme jim tam vezli nějakou rýži, tabák, nějaký cukr a tak dále, jo. Takže což je ta, samozřejmě ta lepší varianta, nicméně, jak říkám, tak tam oni z toho turistického ruchu taky něco chtějí mít, i když prostě oni ty chlapy opravdu ty peníze nepotřebujou, takže spíš si myslím, že na tom jako vydělávají ty jejich mladíci, aby se za to mohli kupovat opium. Ty chlapy to prostě nepotřebují, ale zase na druhou stranu jako baví je to, snaží se, když se na něco zeptáte, nesmíte se ptát jako na smrt, to vůbec, ale jsou vstřícní, je to jako super, samozřejmě ono vždycky záleží, ten jeden pán, tak ten byl, že se na nás ani jako nepodíval, ptali jsme se ho, jestli tam může být, on říkal, že ano, nebo respektive jeho žena, že ano, ale jako by nic tam v podstatě nevylez, tak to byl takový zapřklý muž, který tam ani on říká, že ani prostě nevylizá opravdu ven. Ale jinak ta vstřícnost tam byla a ono pak zase na druhou stranu, protože samozřejmě tam je ještě výhoda, když tam jedete se ženama, že jo, tak oni jsou to přece jenom pořád chlapi, takže oni potom, když už vylezli z té chýše, tak už jim dali to dalo, což je opravdu jejich jako chloub a vzali si těch náhrdelníků víc, a, nebo jo, protože oni měli i trička, protože jak se říkali, je tam zima, tak si sundali, aby ukázali.